Martin Kasík, Marko Ivanovič a Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK jsou protagonisty dnešního internetového echa. Solo v Grígově klavírním koncertu A-moll patřilo Martinu Kasíkovi. Vy jste laureátem pražskojarní soutěže z roku 1998. Jak prožíváte své návraty na festivalové pódium? Tak návraty se s měsící radosti, potěšení a současně odpovědnosti až úzkosti někdy, jestli dostojím těm očekáváním. Protože Pražské jaro si velice váží a podporuje umělce, kteří vyhráli jeho soutěž. A já cítím takovou tu zodpovědnost přinášet stále lepší nebo minimálně stejné výsledky jako v tom roce 1998. Za dirigentským pultem stanul Marko Ivanovič. Pane dirigente, které z uváděných děl je vaší srdeční záležitostí? Tak dá se říct, že ta druhá polovina koncertu, jedná se vlastně o 20. století, je to pestrý spektrum 20. století, je tam Bernstein jako představitel lehčí múzy a Stravinsky jako představitel klasiků 20. století a pro mě jako pro skladatele je 20. století opravdu srdeční záležitostí. Já vám nebudu nic tak udělovat, jenom tam dám.